Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska vám ukážu náš domeček. A dneska jsem tu já a ukážu vám svůj pokojíček. A můžeme jít na to. A můžeme jít vlastně na to. Tak jdeme. Jdeme první do našeho domečku. Takže tohle je náš domeček. Tohle je náš domeček. A my se vám dneska ukážeme. Já jsem Lola a já jsem Max. Tak a Maxi, ty můžeš jít ukázat svůj pokojíček. Ano, jdeme. Tak tohle je můj pokojíček. Tada. A tohle je a tady mám se fazole. Tak. Dobrý. Co? A můžeme jít na to. Mami. Já natáčím video. Ano? Nic. Ty fazole já nesnáším. Ale směs je. Ble. Ahoj. Musím jít. Zpět. Tak, já se jdu asi dívat na televizi. Tak. Asi běžím nahoru. Ne. Jsme nahoře a tu si lehnout. Ale přejdeme do druhé pokoje. Mamka mi usnula a nevím, co mám jít dělat. Svůj pekl. Za chvíli uvidíte. Zatím, co se stalo v druhém baráku. Dobré ráno. Jdeme se najíst a potom za chvíli musíme jít do školy. Zatím, co se stalo v druhém baráku.
Dobré ráno. Dobré ráno. Mami, jdu se napapát. Tak tady máš zlatou papaň a jdi se napapát. A já si jdu asi sednout na chvíli. Mami, už musím do školy. Zatím za chvíli uvidíte. Zpátky. Maminko. Čtu. Jsem ve škole. Ta škola vypadá dobře. Tady je stipenďovka, takže jdu dovnitř. Jsem. Za chvíli uvidíte. Za chvíli uvidíte. Dobré ráno, musím jít učit děti. Nahonen se krá. Já už běžím. Dobré ráno, děti. Dobré ráno, paní učitelko. Dneska bude takový začátek, takže budeme mít jenom 4 hodiny nebo 1. A dneska půjdeme k nové škole se vyfotit. Takže všichni jdeme. A chvíli uvidíte zpět. My jsme nachystaní a jdeme, děti. Za chvíli uvidíte zpátky u nové školy. Jdeme se fotit. Pan udělá jenom blik, blik, blik a hotovo. Naschledanou, můžeme odejít. Zpět. Tak, děti, už můžete odejít. Naschledanou. Naschledanou, paní učitelko. Jupi, už jsem doma. Mami, tak co, miláčku, jaké to bylo, když na tebe čekala? Úplně skvělé, mami. Plně to bylo dobré. A paní učitelka se dokonce rozbrečela. Že jí to bylo tak hezké.